racionalism. Noetickou mystiku s racionalismem, a to s racionalismem radikálním, spojil Platón a po něm jiní. Podle Platóna smyslové nepoznávají jen rozum. Neskušenost, ale obecné pojmy jsou pravým poznáním, ale kde se v nás, tvorech smyslových, ptá se Platón, vzali ty obecné pojmy? Platón byl psychologicky slabý a proto má jen tu odpověď. Abstraktní pojmy, abstraktní poznání není než rozpomínání anamnéza na ideje, na které duše v životě před tělesném nazírala v říši věčných idejí, to jest ve skutečnosti metafyzické. Hmotné, konkrétní věci nás jenom upomínají na ty věčné ideje, které naše duše zřela, než jsme se narodili lidmi. Na Platonovi je pěkně vidět, o čem jsme už mluvili: předně tu prvotnost myšlení abstraktního, dále začátky kritickosti, pozastavuje se nad nespolehlivostí smyslů, tu mystickost, antropomorfizuje pojmy v jakési vyšší bytosti, ideje, konečně i obrat k subjektu, ptá se, odkud se v nás berou pojmy. Platon je opravdu otcem filozofie, proto tolik působil na filozofii a působí dosud. Po něm novoplatonik Plotin schrnul a vtělil ideje ve věčný nůz, světový rozum, z něhož náš duch emanuje, je jim osvícen a naplněn poznáním. Svatý Augustín přejal Plotina, ale vnus pochopil Boha. Ideje Platónovi se stávají myšlenkami božími. Naše poznání je osvícením božím. Zajímavé spojení racionalismu s noetikou zjevení. Aristoteles, pilný žák Platonův, byl vědecky kritičtější, snažil se i o empiričtější psychologii. Platónovi ideje z nadhmotné říše idejí snesl na zemi a dal je do konkrétních věcí. Ideje jsou podstatou nebo jádrem věcí. Poznání mu příští z empírie, z vnímání konkrétnin, ale rozum pod nícem smysly dobírá se podstaty jednotlivin. Je vidět, jak Aristoteles zápolí s Platónovým mýtem. Jeho polomitická filozofie a noetika byla recipována středověkou církví. Tomáš Akvinský je aristotelovcem, Augustín platonikem. Nová filozofie Descartes, Herbert of Cherbury, Leibniz a jiní našla základ zaručující naše poznání v ideích vrozených naše základní poznatky o bohu, mravnosti a podobné nepocházejí z naší smyslové zkušenosti ani z činnosti rozumové nýbrž jsou nám vrozené a to jim dává vyšší a nepochybnou platnost avšak proč by vrozené ideje měly, odkud by vzali takovou absolutní platnost a čím, jakým sudidlem je rozlišíme od nevrozených. Kritické uvědomění shledává s lokem, že takových vrozených ideí není. Konec konců, co jiného jsou vrozené ideje, než ideje vložené do nás Bohem. Je to jen zeslabená teorie zjevení. Racionalism se zachraňuje nad rozumem supraracionalismem. Po Lokovi, Leibnicovi, po skeptiku Přichází racionalista Kant s učením o poznatcích a priorních, které nepocházejí ze zkušenosti, nýbrž z čistého rozumu. To víte, jak Kant konstruoval celou soustavu takových poznatků čistého rozumu a priorní poznávací formy, čas a prostor, kategorie, čili nejobecnější pojmy, jako pojem kvantity a kauzality, pak a priori ideje, duše, svět, Bůh a pro etiku kategorický imperativ. Poznatek a priori poznává se prý podle toho, že je nutný a obecný, kdežto zkušenost, smysly a myšlení obyčejné, diskurzívní, ne intuitivní, dávají poznatky jen nahodilé a jednotlivé. A priorní pojmy nejsou vrozené, jsou to úkony čistého myšlení. Nepocházejí z naší organizace, jsou to poznatky splozené čistým rozumem bez otěhotnění zkušeností, tedy něco jako neposkvrněné početí pouhého čirého čistého rozumu. Zase zjevení, jenže slepé. Kantův a přijmout nelze. Už to, prosím vás, že Kant liší rozum faštant od umu funnft a že tento um je vyšší než rozum. K tomu ho vedla Němčina. Čech a jiní, kteří mají jenom jeden rozum, by k tomu noetickému dualismu nedospěli. Velká vada Kantova je, že nepodal jistého kritéria a priorních poznatků. Prý jsou nutné a obecné, velmi nespolehlivé a nejisté kritérion, neboť i ze zkušenosti čerpáme mnoho soudů obecných. A ta nutnost je stejně nespolehlivá. Když mám základní poznatky aritmetické a geometrické, tu vidím správnost a nutnost každé matematické věty spojmů samých. Proto matematika od Pythagory a Platona počínajíc až po Kanta a po něm byla vzorem bezpečného poznání a měřítkem bezpečnosti jiných věd. Také Kant se držel vzoru a vlastně předsudku matematického. Podle toho vzoru chtěl zabezpečit svým a vedle matematiky také přírodovědu a metafyziku. To je chyba. Je přece na snadě, že poznatky matematické jsou docela odlišné od přírodovědeckých a metafyzických. Jistota přírodních věd je jiná, víc opřená o zkušenost než jistota matematická. Ale kantová noetika má ještě jinou osudnou ránu. Dělá totiž rozdíl, Mezi věcí o sobě a světem jevovým. Ale odkud takový rozdíl? Může mít na nejvýš ten smysl, že člověk nepoznává pravé jádro, pravou vnitřní podstatu věcí, že poznává věci jen částečně a přibližně to má smysl a uznává se to od samých počátků přesnějšího myšlení. Ale Kant udělal protivy toho, co se nám jeví a věcí, jak skutečně jsou, příkrý dualism. Kategorie a a priori poznatky vůbec, zejména kategorie kauzality, platí jen projevy ne pro věci o sobě. Odkud tedy ví kant, že jsou nejaké věci o sobě, když kauzální zákon pro ně neplatí, nebrž jen projevy. Věc o sobě nemůže přece na subjekt působit, jestliže zákon kauzality platí jen projevy. Dalších námitek proti Kantovu a priorismu by bylo ještě dost. Mezi jiným i to, že poznatky Kantem udávané za a priorní dají se docela dobře vyložit zkušeností, například nazírací formy prostoru a času, stejně kategorie a ideje, jako idea Boha a jiné. Kant je typický představitel přechodní doby, přechodu od mytologického zjevení ke kritickému vědeckému empirismu. Seděl na dvou židlích, teologické a filozofické, a tou polovičatostí právě dosáhl svého vlivu. Krajnímu a nesmyslnému subjektivismu, solipsismu, unikl svým metafyzickým trikem věci o sobě. Na ten krajní subjektivism došlo u kantových následníků a v německé filozofii vůbec. Fichte polovičatost v uvozovkách Kantovu překonává absolutním idealismem, to jest solipsismem, Schelling se přímo a výslovně vrací k mýtu, Schopenhauer udělal ze světa dílo naší vůle a představy. Proti idealismu absolutnímu, Hegel postavil svůj idealism objektivní, zase jiná hra se slovy. Absolutní subjekt překřtěn na objektivního ducha. Čert jako ďábel. Celý a priorism Kantův je fantazie, mýtus, ten Dualism čistého a nečistého rozumu je starý dualism rozumu a smyslů založený na nesprávné psychologické analýze poznávacího procesu. Tento protiklad rozumu a smyslů se vleče od řeků přes středověk do nejnovější doby je rozum a jsou smysly, ale nejsou v protivě. Prosím vás, proč by rozum čistý dával lepší a jistější poznatky, než rozum nečistý spojený se smysly a zpracovávající naši zkušenost.